kluku? Co ty to povídáš? Co ty to povídáš, děvčičko moje? Oh, co to máš v té pusce? Co to máš v té pusince tam? Ty tam máš něco schované. Já to vidím, ty tam máš něco schované. Ty máš v té papulce něco schované. Kam jdeš, kluku? Jo. Co to tady tančíš za tanec? Co to je za taneček? Kuk? Ty čmudlo. Ahoj. Nevyplazí na mě ten tvůj malý jazyček. Ten můj malý jazyček. Kuk? Ty jsi dubka.